Zdroš videjka, dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska, jak už vidíte, jsem někde v nějaký totálně modrým vězení, jo. Nevím, jak jsem se tady objevil, ale nicméně tady ta mapa bude opravdu superová, protože jsem tak koukal, vypadá opravdu superové. Máte se rozhodně na co těšit. A jo, my se dneska budeme teda snažit utéct z tohohle šíleného vězení. Ježiš, má tam prostě nějaký puzzle, bože můj, to nedopadne moc dobře, ne. Ale opravdu musím říct, že ta mapa už jenom vypadá super z toho důvodu, že jak tady máte ten texture pack, co se mi hrozně líbí. Což tady prostě nějakýhle modrý texture pack, všechno je modrý, ty kráso, modrá voda. To je normální, co? Jo, sorry. No ale dneska se teda budeme snažit utéct tady z téhletý místnosti, možná i z celého vězení, no ještě uvidíme, jak to dopadne. A jo, máme se na to těšit. Nicméně, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když bude po 1000 lajků, bylo by to vážně super. A jdeme se do toho vrhnout, takže jo, jak utéct z téhletý místnosti, ty kráso, tady toto otevřít nejde, to nejsou normální dřevěné dveře. V čestce nic nemáme, ok, tady toto otevřít taky nejde, to je v iron bar, nebo iron pressure plate, sorry. A tamhle dole, jako kdyby tam nic nebylo, možná se tam tudy potom někudy budeme dostat ven, ale tady máme dokonce ještě nějakou postel, pod postelí teda nic nemáme. A sklo, vedle koukám, že taky nějaká čestka, tam taky čestka, no možná ty iron bary potom budeme moc nějaký taky zničit, ale hele, co je to tady? Ou, dobře, můžu na to vyskočit, oh, aha, dobře, tam je páčka, oh, ono otevřelo, počkej, a my teďko můžeme projít dolů, oh, what, aha, dobře, ok, co teďko, počkej, tam je čestka, to je button, může to použít na cauldron, dobře, jasný, ale co teď, hej, lidi, jak se mám odsud dostat? Jak se mám odsud dostat? Počkej, přes tohle? Ne. Jak se mám sakra, já lidi fajn, jak se mám teď odsud dostat, když to tady tudy nejde? Nemám nějaká čestku, u sebe nic nemám. Můžu to použít na cauldron, ale tak to je tady to, že jo? Aha. Dobře, jo. Nechápu, dobře, no získali jsme dvě skla a jeden block breaker, který teda po zničení jednoho bloku se zničí, což je teda pěkně na prd. Ale máme teda dvě skla. K čemu ty dvě skla můžeme sakra použít? Máme tady zároveň i reset tlačítko, jo. To ještě bude zajímavý, ty kráso. Můžeme to pokládat sem. Jasný. Tak tohoto jsem teda zrovna nechtěl. Můžeme to pokládat tady na tuhletu zeď, no. No, taky můžeme, ještě dobrý, tak jo no. Tak jo, ale kam to mám sakra jako dát? WTF? Proč to mám jako pokládat na to? To jako teda vůbec teď momentálně nevím, jako proč to tady takhle je. Možná jestli... Ne? Když si říkal, jestli náhodou se tím nezničejí ty dveře nějak třeba, že bych to dal vedle toho. Tady asi ne no, tak já nevím no. Kam to mám položit sakra? Můžu pokládat úplně totálně kde chci přece. Úplně totálně... Já nevím lidi, kam to mám pokládat sakra. To si ještě všimnu, že můžu ničit tady tím pickaxem jakoby nějaký bloky tady, takže já nevím jestli mám... Nebo že vlastně můžu ničit úplně cokoliv chci, co? Aha no, tak dva bloky tím vykopu, dobře no. Tak já nevím... Jestli to nemám... Hej, počkej. Mně napadá, jestli třeba nemám tamhle tohleto zničit, jako jak to je v rohu, víte co? Možná? A tamhle to je v rohu taky. Mám to nahradit, počkej. Aha! Dobře no, tak jo, tak dobrý no, takhle, tak tady máme dokonce nějakou... dobře, v čestce nic není. No, co teďko? My tady máme dining room, dobře. OK, proč je to všechno modrý, bože? Prostě úplně šílený. OK, mám tady nějakýho cápka. Chef Val se jmenuje. Můžu si vzít jeho armor, dobře, díky. Ten se vezme na sebe. Bodky mi nedáš, jo? Tak nic, no. Ale díky, zápko. co máme tady dál?
Wow, Rotten Flesh a Poisonous Potato, no super, no, tak to je totálně k ničemu. Nevím, co dál, schválně, nemáme tady nějaký věci tady v těch řadách, třeba tam, že tam by byla by tam nějaká čestka schovaná, je tady schovaná čestka, vidíte to? OK, co v tom je? Mapa! OK, máme spojit diamant a jabko. To bude ještě zajímavý, protože totálně nevím, co s tím jako mám dělat, ale dobrý, je hlavní je to, že mám jabko, to je první věc, kterou asi já momentálně teď potřebuji k tomu, abych něco mohl dělat, ale uvidíme, co bude dál. Tato cela, wow, tam nějaký puzzle taky, tato cela nemá dveře, nebo nemá je čím otevřít, možná, že bychom tudy se tam mohli nějak potom dostat, vůbec nevím, nebo musíme někde najít asi nějakou páčku. To ještě jaký bude zajímavý. Co tady? Oh! Dobře, co jsme to sakra tady našli? Cooked, no nějaký věci, nějaký... Dobře, nějaký nový recepty, nebo co, že to WTF? 307, schválně se kouknu tady sem, tady nic není. Dobře. Jdeme dál, 309. Taky vůbec nic, OK. A zase, vidíte, tyhle ty skla, oni jsou... Po každý úplně totálně někde jinde. Úplně takový mindfuck, ty jsi to tady, ty krása. OK, páčka! Tu páčku můžeme použít, to nevím, to se mi neukazuje. A tady mám iron pickaxe, dobře. No to ještě bude zajímavý, tady budeme asi kopat za chvilku. Return your pickaxe before leaving. Aha. No mi to píše, že prostě máme vrátit pickaxe předtím, než to vrátíme. Hej, co to sakra? Schválně zkusím použít tu páčku sem něco na to, ne? Páčka na to nefunguje, dobře. Tak to je pěkně na prd, abych se přiznal, protože totálně nevím, kam mám teda tu páčku použít. No asi já to teďko momentálně kašlem, jdeme si vykopat tady nějaký teda ty věci tím ironovým pickaxem. Uvidíme, jak to dopadne. Máme tady samozřejmě nějaký koul, ten si vezmem, máme tady další koul. Co tady ten sápek, jak na mě čumí, tebe hrozný. Ale počkej, on má ještě ten stoneový pickaxe. Můžu s ním zničit co? To mi tady není napsáno, ale nevím. No, nevím, to řešit, vezmu si ironovej. Tak, tohleto, možná by tady byly další... What? Modrý cobblestone, cože? What the fuck? Dobře no, tak... Teda tady máme jako spoustu novýho, ne ironu, spoustu nových oreček, WTF. Možná ale bychom tady mohli najít třeba nějaký ten gold, nebo nějaký ty diamanty, který právě my máme najít, protože, gold, nice, protože tam nám přece dávali, jakoby, že máme udělat prostě goldovej jabko a spojit to s diamantem, takže prostě nějak to musíme najít. A já věřím v to, že to najdem. Počkej, já si tady udělám děuru, abych tady měl světlo. Ha, další gold, super. Kolik mám už goldů, hej? Tři goldy, nice. Ty kráso, to půjde, já tomu věřím. My tady najdem dostatek goldů, určitě. Tak, tohoto můžu zničit, uděláme trošičku takovej branch mine, pohodka. Tohoto můžu zničit. Tady to zničit nemůžu? Vidíte to, lidi? Tady to zničit nemůžu? Můžu to obkopat. Obkopeme ten jeden blok, který teda já zničit nemůžu, což je teda celkem dost zvláštní. Vůbec totálně nechápu, co se tady děje. Ale, OK, no nebudem to řešit. Tak, tady si uděláme zase takovouhle místnůstku na světlo. A máme diamant, krása. Máme jeden diamant, ale mám jenom teda tři goldy, což je teda pěkně na prd, protože teda to nevyhovuje tomu, že mám mít tolik goldů jako na to. To teda jako vůbec nevím, jak to uděláme, protože my potřebujeme gold, hej. My ho potřebujeme a nevím, kdy ho potom sebrat teda, no. Já to tady teda ještě trošičku poničím, jestli třeba náhodou ten gold nebude nikde tady dole. Ale vůbec nevím, čiště na to gold tady prostě není. Dobrý, no, tak jako asi tady gold další není, takže já ten pickaxe hezky odevzdám.
A teď mi jenom řekněte sakra, co mám dělat, protože mám diamant, který já teda potřebuju. Mám jenom teda 3 orečka goldový a pak mám 7 ironů, ty kráso. Nevím, co s tím mám vůbec dělat. Jestli můžu dát tady tomu cápkovi do ruky, nebo já nevím, ale vůbec nic mě teda jako nenapadá. Zvlášť mám potom tady páčku a pak tady mám nějaký takovýhle blbosti, který totálně taky nevím, kam mám sakra dát. Že prostě něco budete tamhle s tím, to bude něco prostě, ale hej. Jak se tam mám sakra dostat? Protože páčka nefunguje, prostě jo, sorry, páčka nejde. Tak mi sakra řekněte, jak se tam mám dostat? Furt tak nějak si říkám, co je tady sakra v těch čestkách, protože ještě jsem se k ním jako nedokázal dostat. A tak mě napadlo, hej, vezmu si tohleto. Ne, dělám si srandu, zkusil jsem to už mezi tím, ale prostě, když si vezmete tady tohletu hlavu a dáte si ji na sebe, vy to můžete přeskočit. VTF, sakra, co to je? A aha, tak tady máme enchantovaný golden apple, takže já v podstatě tady ty apple ani nepotřebuji, ale tady máme dokonce i páje, OK, tady toho je docela dost. OK, a mám tím pádem spojit tohleto, stane se z toho něco, možná, že to mám vyhodit jako a dát na sebe, nebo já nevím, uvidíme, zkusíme to. O, aha. Jailbreakers, dobře. A tady cápkovi, počkej, já mu ji nemůžu vrátit. Já jsem mu ji chtěl vrátit, ale nevadí. Soráč. Tady ti dám hlavu zpátky. Na, vem si to. Sorry, na co to můžeme použít? Můžeme to použít i na to? Nebo tady? Jo, tady ti můžeme teda ničit. Nice. OK, tak to se krásně využije. Akát teda, no bude to trvat trošičku jako deal, no ale nevadí. Máme teda páčku, kterou můžeme použít tamhle na ty iron pressure platey a, no pressure platey ne, iron trapdoory, sorry, omlouvám se, přeřek. A uvidíme, jak to dopadne, co a jak tam dole jako na nás čeká. Tak, mám to hotový, super, jsme tady. Tak, v čestce nic není. Skákadlo není, nemůžeme. Něco tady není, taky koukám pod cauldronem, taky nic není, no jedině, že se můžeme dostat tady dolů, ale tam je teda voda. OK. To jsem teda nečekal, že tady bude nějak jako jakhle voda, ale fajn. Jsme tady někde dole. Totálně nevím, co tady sakra mám dělat. Ale je super teda, že mám water breathing, to je super. Ale OK. Můžu se někam dostat? Možná mění barvu? Aha. Na modrou to mění barvu, dobře. Modrá, modrá. Ještě je zelená tady, modrá. Ještě zelená je tam, dobře, sorry. Modrou, modrou, modrou. Stane se něco? Prej ne. Co se stane, když to přejdu znova? Nic. WTF? Co mám teda jako dělat? Mám se dostat třeba zase znova nahoru? Ne, aha! Teď se mi otevřela nová... O... Aha. Dobře. Mně se tady otevřela nová místnost, tak jo. A tady máme parkour, ve kterém mizej bloky. Dobře, no to si musím teda chviličku zvyknout na to tempo, jaký tady je. Dobrý, cajk. To je v pohodě, takovýhle malinkatý přeskoky. Tam je blok. BTF? Jaj, no tak tohle to už bude těžší, no. Ty já přeskoky teda fakt totálně nesnáším. Tohle to bude fakt jako zajímavý. Máme se rozhodně na co těšit, nebo já teda se na to netěším, protože hej, já jak říkám, nesnáším tyhle ty přeskoky. Tady podle mě je teda invisible block, takže si musím na to dávat pozor, no, jaj. Bože. Nice. Dobrý, jsem tady. Co teď? Portlo mě to jinam.
zase někam do vody, boha. Takže uvidíme, co se sakra zase děje, hej. Dost mi to... Počkej, on mi to vzal všechny věci. Aha. Počkej, takže co to tady sakra je? Aha, dobře, my... No, nemáme vzduch, musím to rychle udělat. Doháje, pojď dolů, pojď. Jak to mám sakra udělat? A dobrý, jako neumírám, to ještě v pohodě. Mám, evidentně tady je peaceful, super. Takže my můžeme hejpat tady tou zelenou kostičkou. Zajímavý. A kam já to mám teda dostat? Mám to dostat do žlutý. Nebo... Já vůbec nevím. Jo, takže všechny žlutý já musím teda nějak... obarvit. Což bude celkem těžký. Protože... No... Kam to sakra... Ono to občas jde úplně na blbý strany, kam vy chcete jít, jo. Nahoru. Do hajzlu, zase jsem to podělal. Ještě, dobrý. Teďko, sem, dolů. Nahoru, sem, nahoru. Teďko, dolů. Prosím, otevři mi něco. Hej, růžová. Nahoru. Co se stalo? Tady se mi to zničilo, dobře. Můžu to podplavat a vylézt nahoru. Kam dál? Co teď? Proč mám ty stone bricky? A! Chápete to, lidi? Já to teda nechápu, ale dobře, teď tady tudy se asi musíme někam dostat. Počkej, co se za kradě? Asi mě nesmí dostat ta voda, jo? Předpokládám. Což není teda jako extra moc dobrý, protože, a jelikož, nevím, jak se vám odsud dostat, protože hej, jo, to je budiště, aha, musím se dotknout na 100% těch červených blbostí, červených bloků se nesmím dotknout. Co mám dělat tady? Diamant, ok. Mám se dostat nahoru? Tady mám diamant, dobře. Diamant na diamant, tak ne, prej. Co tady? Diamant, tak já nevím. Tam je další diamant! Co mám dělat dál? Bože! Kdo zabije? Mě ta voda teďko zabije, hej, no. Na 100% mě teďko zabije, já nemůžu odsud, hej. No jo, dobrý, já mám dva diamanty, už nemám dva diamanty, dobrý, no tak zase znova. Ježišmarja! Omega! Co mám zakrát dělat, bože? Proč je to takhle rychlý? Čestka a diamant, ok. Otevřít. A jdeme dál, rychle, pomaličku, ne. Rychle se tady dostaň. Počkej, ať tady to není otevřený. Jak se tam mám dostat, když se to tam není, když to nebylo otevřený, bože. Dej mi diamant, díky. Otevři. Tady tudy jsem šel předtím přece, ne? Aha, takhle musíme všechno obejít, jo, si ze mě děláš legraci, ne? Tak, tudy. Tady vezmu ten diamant, co byl tady nahoře, díky. Mě by fakt jako zajímalo, přičem mám vzít ten lever na to, nebo já nevím. Hej, what? Co mám sakra dělat? Tady položím ty dva diamanty, nebo, hej, já nevím, tady další dropper. Takhle asi ne. Co teď, bože můj? Když teď nic nejde nic jiného dělat, počkej, já vás už sem schovám, tady se schovám, ne? Třeba to pomůže. Třeba se sem ta voda nedostane. Ale teď nic jiného nejde dělat. Co mám dělat teďko, bože? Věřím v to, že najdu všechny diamanty. Počkejte lidi, já se pokusím, hele, tady další to, čestka. Pokusím se najít úplně totálně všechny diamanty, ale pokud se mi to nepodaří, tak jako vůbec nevím, co budu dělat, jako. Nevím, kolik těch diamantů tady má být, abych se přiznal, jo. Oh, už se to zavírají dveře.
Jejda, musím tady tudy projít, pojď, v pohodě. Tady máme další diamant, co tak vím, že jo, z dropru máme 3. Tamhle čtvrtej, ale to je všechno. Jestli to je dostatek diamantů, nebo já nevím, jestli mám má takhle chodit přes to, ještě furt nic, jo. Tak já nevím, kde je poslední diamant, hej. No, ne poslední, jako, kde jsou ty ostatní diamanty, bože. To by se fakt jako řekněte. Jak já to mám sakra čuchat, kde jsou ty diamanty všechny. Počkej, já si chci ještě zkusit kouknout sem. Nejte nějaká čestka, taky není tady čestka, nebo tamhle. Tady taky není čestka, tak mi to vysvětlete, ty kráso. Tak jako tady jedna čestka, to vidíme. A tady je druhá. Na ní nahoře něco, nahoře není nic. No. To je všechno, ale jinak. Tady tudy se mám dostat, ano. Ale nic jiného tu není. Aha, no, vidíte, je skrytá cesta, jo. Tak to jsem fakt jako nevěděl, no. Sorry, musel jsem se podat už na menší tutoriálek, protože to jsem fakt jako netušil, že to je nějaká skrytá čestka. A jako to mě fakt jako nenapadlo, no. Dobrý, no, tak já tady traduju. To bude tím pádem pátý diamant a uvidíme, jestli tady dostaneme dostatek všech diamantů, nebo jestli budeme mít všechny diamanty. To se dozvíme hned. Tady máme další čestku, nice, máme teda 3 diamanty, tady tudy musím teda projít, to je vždycky nejvíc nejhorší, to je vždycky, bože, zdržovačka. No a tady vezmeme teda diamant odsud a ještě musíme jít teda nahoru. To je teda všechno. Oh, nice! Open me. Wow, zajímavý dveře. Oh, lidi, jsme na konci! Nice! Ty modrý kaktus. Nice, lidi, my jsme na konci, krása, udělali jsme tu mapu a úspěšně jsme teda utekli z tohohle modrýho podvodního priznu, protože hej, musím říct, že to bylo docela dobrý. Docela se mi líbí ta mapa, už jen kvůli tomu, že jak vypadá, bych se přiznal teda. Mně se hrozně líbí, jak vypadá. Jakoby tou barvou a podobně prostě. Hej, ten T-Shopek je supervej. Ten se mi fakt líbí. Takže jo, já myslím, že to bude všechno asi pro tohle videjko, lidi. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo, čus!